Vítám vás u prvního dílu blogu Zásaditá životospráva. Dnes si probereme rozdíl mezi během na špičkách a na patách. Touto technikou přidáváme do pružení i hlezení kloub, což může při správné technice šetřit kolena. Avšak je to náročné zejména na lýtkové svaly, které na takovou zátěž nejsou stavěné. Zátěž musíme přidávat postupně, zvlášť na delší vzdálenosti. Přirozeně jej využíváme ve sprintu, kdy není na pokládání paty čas. Tenhle styl bych doporučil lidem, kteří mají problémy s koleny, jsou rekreační sportovci, kteří běhají pravidelně a jsou trpěliví tím, aby postupně jenom zvyšovali zátěž a potom si tenhle styl můžou opravdu vychutnat. Tenhle styl je rozšířenější díky jeho menší náročnosti. Tlumení nárazu mají na starosti zejména výplně bot a tak je důležité je kupovat vždy kvalitní a vyměnit po 800 naběhaných kilometrech. Lidé obézní a mající problémy s koleny by měli začínat opatrně a na běh si vždy volit měkčí povrchy jako třeba lesní cesty. Doporučuji ho pro sportovce a jiné mladé a zdravé osoby, kteří neběhají často a jejich primárním cílem je zlepšení fyzické kondice. Také se hodí na delší tratě, jako je maraton. Děkuji za pozornost a vás bych teď poprosil o to, abyste do komentáře napsali, která značka běžických bot je podle vás nejkvalitnější.